Pokud se teprve seznamujete s PPCB, či obecně s nástroji na automatizaci PPC kampaní, možná máte ze spuštění své první kampaně trochu strach. V tomto videu vás proto v rychlosti provedu celým procesem od začátku až do konce. Nejprve potřebujeme importovat data z e-shopu. Až tato data importujeme, můžeme se rovnou věnovat založení kampaně. Doporučujeme vytvářet zvláštní kampaně pro jednotlivé produktové kategorie, například knížky nebo mobilní telefony. Tyto kategorie mívají podobnou strukturu reklam a klíčových slov i podobné marže. Pojďme tedy vytvořit kampaň například pro žehličky. Začněme s klíčovými slovy. Chceme, aby se naše reklamy zobrazovaly pro ta nejrelevantnější klíčová slova. Víme, že žehličky jsou většinou vyhledávané podle názvu firmy a čísla produktu. Pro číslo produktu nemáme v datovém zdroji proměnou, ale můžeme si ji vytvořit. Použijeme funkci extrahovat regex, abychom získali číslo produktu z názvu produktu v datovém zdroji. Pojďme dopsat klíčová slova. Chceme tedy slova skládající se z názvu firmy a čísla produktu, ale jen tam, kde existuje číslo produktu. A pojďme také mířit na název produktu. A nyní přichází na řadu reklamní texty. Dobrý reklamní text přináší konverze. Běžně si budete hrát s několika variantami reklam podle různých vlastností týkajících se produktů. Ale pro jednoduchost si tady vytvoříme jediný reklamní text pro všechny žehličky. Reklamní text tady máme a nyní pojďme nastavit reklamní systém. Je nezbytné nastavit rozpočet a maximální CPC v měně, kterou používáme v Google Ads. Vše máme nastavené, zkontrolujeme, co se bude v rámci kampaně generovat. Naše klíčová slova a reklamní texty vypadají přesně tak, jak jsme chtěli. Nyní se pro ujištění můžeme podívat na pár dalších produktů. Reklamy generují přesně to, co jsme chtěli. Už jen stačí napojit náš Google Ads účet. Naše kampaň je připravena na spuštění. A je to hotovo. Vytvořili jsme kampaň pro celou produktovou kategorii během pár minut. Zkuste používat PPCB i na vašem e-shopu. Nemusíte se bát, pokud jste něco úplně nepochytili, náš wizard vás provede každým krokem pro správné nastavení.